parkování, zezadu jsem koukal. To je super, hlavně když tam necháš bordel. Nebo když to zatím kufry, víš, pak někde to a teď tam máš nějaký bordel a všichni. Provozovat na těch značkách, to je pozemí třeba měsíc, roku. Tak to je dobrý, že to nemáš úplně oficiální paperwork. Kdyby se něco dělalo, tak to je Já se přijde za tebou, jo? Sofie! A ty je v tom. Tak za to pokladnu, to jakože. A ty okýnka jak jezdí. Pecka!